Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Každou sobotu od 6 do 7 hodin večer. Na Country Rádiu. Zapálená svíce klíží naše oči, svícem rozhrň mraky, ať je zítra jasný den. Až stopy půl měsíce zapadnou nám pod obočí, zapadneme taky jako slunce do duchem. Usneme zlehka a z plíny se ztratí, vždyť noc je zas křehká, jak stíny na soubrati. Měkké stíny věží na zem právě šlápli, vánek větve hýčka, kroky cesty konejší, ale je lamp už střeží cherubíni z lesních kaplí. Tak už zavři víčka, ráno budem chytřejší. Usneme zlehka a z plíny se ztratí, vždyť noc je zas křehká, jak stíny na soubrati. Skočí do šů na polštáři, žádné chmury dnešní nebudem už dávno znát. Tma se svalí po úbočí, zmizí stránka v kalendáři. Pod rozkvetlou třešní může vzniknout nový sad. Usneme zlehka a z plíny se ztratí, vždyť noc je zas křehká, jak stíny na soubrati. Usneme zlehka a z plíny se ztratí, vždyť noc je zas křehká, jak stíny na soubrati. Dobrý podvečer, milí posluchači. Píseň, kterou jste právě slyšeli, má na svědomí můj dnešní host, a sice náš kolega, kamarád, rocker. A já nevím, jaké ještě bych další přívlastky řekl. Pepa Lábus. Pepo, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Tak řekni nám, Pepo, co jsme to vlastně slyšeli za písničku, protože tohle není tvoje úplná novinka, pokud se nepletu. To je docela stařinka. Je to z druhé desky, respektive z první s kapelou. Mm-hmm. První desku já jsem vydal ještě jako solou, jako písničkář v roce 96, tu Moranu. A tahle je z druhé desky, která už byla pod značkou Pepa Lábus a spol, nebo Sdružení přátel okolo Lábuse, což je kapela, která v té době byla ještě folková v tomhle roce 1999. Ta deska se jmenovala Zrcadlo mistra Matyáše a písnička Úkole Bavka. A ta kapela existuje doteďka, akorát, že se rozšířila a hraje takový big beat vlastní písničky, ale ve stylu trošku jetroutal. No, ono to trošku taky napovídá tomu, s kým máme dneska tu čest, protože Pepa Lábus, kdo je vlastně Pepa Lábus? Povídej, protože ty jsi muž mnoha tváří. No jo, tak já jsem začínal jako písničkář, což doteďka občas dělám, když si to někdo žádá. Kromě toho mám tohle tu kapelu, která, jak už jsem říkal, je takový ani ne folk rock, spíš rock folk, takový jako prostě všichni máme v kapele rádi jetroutal, tak aranže těch písniček, které jsou většinou mým dílem, tomu odpovídají. A potom ještě
taky zpívám, nehraju, ale jenom zpívám v takovým desetihlavým pražským tělese Totems, kde hrajeme veselé texty Vlasty Třešňáka, což může působit jako protimluv, ale tomu tak jsou to texty, které napsal pro nás a hudbu většinou Honza Volný a je to výborná muzika, zároveň velká sranda. No a kromě toho právě asi to, o čem se budeme dneska bavit, to je záležitost v podstatě zhruba rok stará. Mm-hmm. K tomu se dostaneme, já úplně na závěr dám to k dobru, že pokud jste třeba, nebo máte pocit, že jste tenhle ten hlas už někde slyšeli, tak je to taky docela možný, protože Pepa je navíc zprávařem rádia Beat a tím se nám kruh uzavírá, proč on pořád pendluje z toho roku k tomu folku a zase zpátky. No pojďme si dát další písničku a za chvíli si k ní řekneme více. Ze tmy přichází z plameny skrbu, se mi hotá na stěnách, vlasy má černé, odsazí, brání se dotekům, vždycky je na dosah, tajená a bezejmená, přesto tisíce jmen má, každý některé zná. Někdy jen zaskřípe ve schodech, jindy zas při bouřkách burácí v komíně, povědomá až se tají dech. Za stíny ukrytá pohanská bohyně, tajená a bezejmená, přesto tisíce jmen má, každý některé zná, tajená a bezejmená. Přes 100 000 jmen má, každý některé zná. Před denní můrou ochrání, přináší vzpomínky starší než lidský svět, na místo zvonku klekání vstupuje s tím, že dnes není tu naposled, tajená a bezejmená, přes 100 000 jmen má, každý některé zná, tajená a bezejmená, přes 100 000 jmen má, každý některé zná. Než sny se ztratí v temnotách, potichu odchází, pocit však zůstává, spolu s ním zvláštní denní strach. Kdo nás to navštívil, paměť je děravá, paměť je děravá, paměť je děravá, tajená a bezejmená, přes 100 000 jmen má, každý některé zná, tajená a bezejmená, přes 100 000 jmen má, každý některé zná. Dnes si povídám v pořadu Srdcem v country s Pepou Lábusem a teď už jsme slyšeli písničku z jeho zbrusu nového alba, které se jmenuje Uzamčená brána a já myslím, že už samotný zvuk trošku napověděl, že jsme se dostali malinko jinam než u té první písně. Takže Pepo, co k tomu albu říci? Je to zase něco úplně jiného. Je to vlastně vedle ty kapely Pepa Lábus a spol i vedle mýho solového hraní. Je to hudební těleso, který se je Josef Lábus a smyčcové kvarteto Trutnoforte. A je to starý asi rok.
a prostě jsou to moje písničky, kde hraju já s kytarou jako písničkář a vedle mě dámské smyčcové kvarteto od nás z Trutnova, proto se jmenuje Trutnoforte. Aha. Tím si prozradil, že jsi z Trutnova, tedy, že sem dojíždíš na vysílání, nebo respektive bydlíš tady, ale vracíš se také domů. Co tomu říkají v Trutnově? Vlastně já jsem nedávno měl tady z vaší oblasti jednoho známého trampa, ten tě zdravil z dálky, takže nevím, jak tvoji kolegové z rádia být na to koukali, ale ty tam máš opravdu velký rozptyl, takže jak jsi tam zařazen v Trutnově vlastně, jako muzikant? Všelijak, protože to bylo ještě tak, že i v době, kdy jsem hrál jako písničkář, tak už jsem v té době taky zpíval v hardrockové kapele Dračí ulička, kde jsem autorsky se nějak na tom nepodílel, jenom jsem tam prostě stál u toho stojanu, kterým jsem hardrockové klátil v třásťový kožený bundě a psal ty písničky kapelník Pavel Pejchal, ale v druhý závěreční a nejdýl trvající fázi ty kapely tam hrál na bicí a na basu tam hráli dva lidi, kteří se mnou hrajou doteďka ve spolu. Jasně. I když to je zase něco jiného. No a zároveň hrajeme s tím spolem a s tímhle, takže mě tam... No tak mě od jak živa jsem připadal těm lidem divným, že ty trampíci, že poslouchám Big Beat a těm Big Beat Jakub, že zase jsem folkáč. Jasně. Ale... Ono už to tak ortodoxně se nebere jako kdysi. No. To určitě ne. Já jsem tě chtěl hlavně dostat do té polohy, že jsme v country rádiu, kde hodně lidí má rádo trampskou muziku. Tebe zdravil jeden z velkých trampů vlastně z Trutnovska, co ty a tramping. Taky jsem kdysi jezdil, dokonce jsem byl i v Osadě. Bylo to v těch 80. letech a tam na mě koukali vůbec jako úplně divně, protože z ty trampské muziky já jsem si vybíral. Jo. Tam mě se líbily třeba Hobous nebo Hop Trop a tak, ale jinak jsem spíš poslouchal ten folk. No. Hlavně ty písničkáře. Jasně. Říká Pepa Lábus, který je mým dnešním hostem. No a my si dáme další písničku, teď už z toho z Brusu nového alba Uzamčená brána. Co dáme teď, Pepo? Jmenuje se to Noc na konci října. Obléká do šatů sticha, svět jemně obalí v safírové těstě. Se zvuků zdaleka přeludy míchá, táhne nás pod skály po zarostlé cestě. Vedem přes pustý sad až čarovnému bílí, jež chrání před přízraky a před zhoubnou mocí. Když už ne na pořád, tak aspoň každou chvíli, ať víme, že zázraky dějí se jen v noci, která nad městy zápasí s nebem barvy plamen. Nad ránem dokola vždy z kohouty se hádáme, kdy asi čas noc do skal zažene. Zdají tam povolá, když kánu mlha padá. Když stromy šeptají a pařezy svítí, loučí se světvovým budoucích voní, co kráčí po kraji pod hvězdnou sítí. Nikdy se nedoví ten, kdo se tmy bojí. Barvy se přetaví v čersté skvrny z palety, až přijde minuta, kdy se mlha zvedne. Sny zavřeme do hlavy, pozbíráme konfety, v jeskyních zvinutách přečkává noc ve dne. Nad městy zápasí s nebem barvy plamene.
nad ránem, dokola vždy z kohouty se hádá, hádá, hádám. Kdy asi čas noc do skal zažene, zdají tam povolá, když kán mlha padá. Takže posloucháte Srdcem v country dnes s Pepou Lábusem, muž s podmanivým hlasem, tady je společně se mnou ve studiu. Mohl bych se tě zeptat ty takovou otázku, jako co ty a děvčata, ale ve spojení s tím podmanivým hlasem a tak... Řeknu to takhle, Pepe je zadaný, milé dámy, to je první věc, ale mě teď zajímá to z té muzikantské stránky. Ty jsi sám naznačil, že vlastně to, co posloucháme, je tvoje spolupráce se čtyřtetem Smithsovým a všechno jsou to holky. Takže kde jsi je sebral? Jak to vzniklo? Vzniklo to tak, že hnedka vedle Trutnovoje vesnice starý Rokytník, že tam to jsou Sudety, tam bylo převážně německé obyvatelstvo, takže v těch vesnicích většinou ty kostely jsou zdevastovaný i stejně jako tam a ve spoustě těch vesnic tady v tom pohraničí, ať už severním nebo západním, jsou různý sdružení, které pořádají v těch bývalých kostelech, které za komunistů skončily třeba jako skladiště hnoje Jasně. nebo podobně, tak je dávají dokupy z výtěžků z těch koncertů. Aha, a nejinak je to ve starém Rokytníku a právě tam se dělají koncerty a projevili zájem o to, abych tam někdy taky zahrál. Mm-hmm. A jelikož tam velice často hrává to Smithsovo kvarteto Trutnoforte, což slečny a dámy za normálních okolností hrajou klasickou vážnou hudbu, mm-hmm. ale taky vlastní instrumentální úpravy, třeba Kašmír od Led Zeppelin nebo od Leonarda Cohena věci a podobně. A tak jsme se rozhodli, že aby to bylo pestřejší, tak se prostřídáme, že vždycky třeba čtyři písničky zahraju já, čtyři skladby, oni a tahle ten večer uděláme pestřejší. A jelikož s jednou z nich, s Drahomírou Tvrdíkovou, se znám už hrozně dlouho, taky napadlo, že třeba bychom to zpestřili úplně, takže bychom mohli třeba tři písničky moje zahrát společně. To se bavíme o záležitosti z léta 2021. Tak jsem říkal, že jo, a jejich jedna z houslistek, Martina Skučková, která je z nich nejmladší, tak studuje Pardubickou konzervatoř a studuje tam taky aranže, tak já jsem vybral tři písničky, dvě vlastní a jednu takovou německou lidovku. Jedna z těch vlastních byla ta, kterou jste slyšeli úplně úvodem, ta ukolébavka, kde vlastně tehdejší náš houslista, dnes už neboští, kdež mu pán Bůječnou slávu, Slávek Forman, tam nahrál mnoho houslí a viol, takže to jsem si říkal, to by bylo dobrý, z toho by měla z čeho vycházet. A tak prostě to rozepsala do not, což pro mě je nepochopitelný, ty tři písničky, já jsem ji poslal v nahrávkách z těch desek a ona je, ta Martina Skučková, zaranžovala a rozepsala jim je do not pro kvarteto a přišli jsme před tím koncem o hodinu dřív, tam jsme si je poprvé zahráli dvakrát a pak jsme to tam zahráli. Mělo to úspěch, měsíc potom tam chtěli reprízu, někdo to natočil na telefon, dal to na YouTube a můj kamarád, písničkář Petr Linhart, ten to někde zahlídl a zavolal mi a byl z toho nadšený a říkal, tvojí muzice v tvých písničkách vždycky byla ty nápěvy, ty klasiky slyšet a to bych chtěl udělat celovečerní pořad z toho. A co celovečerní pořad? Vydat to na desce. Jasně. A jsem si říkal, člověče, vidíš, to není špatný nápad. Tak jsem to slečnám a dámám navrhl a setkalo se to s úspěchem. Ta Martina Skučková si dala 4 měsíce na to limit. Řekla, že si aspoň nacvičí to, co bere ve škole. Já jsem vybral z našich 5 CDček od toho prvního folkového až po ty 3 big beatový vlastně písničky, které by tam mohly být. A ona prostě zaranžovala, rozepsala donut pro kvarteto, jak říkám, pro mě nepochopitelná věc, to mi hlava nebere, ale udělala to a to tak, že zároveň zachovala náladu těch aranží, ať už folkových nebo big beatových, ale zároveň to zní jako vážná hudba a
Já bych teda ještě asi představil ty kolegyně. Dostaneme se k představování. Každopádně teď si myslím, po delším slovním projevu si dáme zase důkaz toho, že se jí to povedlo náravně, takže jako by si doporučilo další píseň. To je taková úplně typická pro to, co jsem říkal, ta je z první desky a byla i na druhé desce a jmenuje se Menuet. Pukalo srdíčko, hořela tráva, ve spadlém závoji zahynul strach. Spraví se písničkou bolavá hlava, rána se zahojí, však z trávy zbyl prach. Počítáš vrásky, co se neměla večer, a po tvářích teče ti v slzách prošlej se. S pachutí lásky, ta chuť po ovoci, co strhala v noci, tě žene z ráje B. Hořelo srdíčko, pukala skála, ze tmy se vynořil strach s bílou holí. Ta noc křestí rolničkou, již se tak bála, když srdce dohoří, skála se drolí. Nesměj se tomu, ty dospělý dítě, když pláčeš skrytě a nemáš mi co říct. Vrátíš se domů a spocený ráno, s bolavou ráno si můžeš v klidu slíct. Po tobě zbyde mi zpuvřelá skála, s ní tráva spálená, mes vysklá jak trout. V popelu na zemi jablíčka zralá, chápu, co znamená. Srdcem v country. Na Country rádiu. Tak navzdory názvu tohoto pořadu tu dnes mám folkového písničkáře s rokovými výlety a emigračními jaksi zájmy do dalších směrů, ale bavím se s Pepou Lábusem a vy, kteří ho znáte, tak ho momentálně posloucháte v jeho nejromantičtější poloze a vy, kteří ho neznáte, tak ho poznáváte. Tak ty si už nakousil tedy jednu z tvých spoluhráček z alba, které si dnes užíváme naprosto, Martinu, ale pojďme představit vlastně všechna děvčata tedy. Takže je to klasický kvarteto, takže tam jsou ty nástroje rozdělený, tak první housle tam hraje Michála Fidlerová, druhé housle Martina Skučková, ta, která to všechno zaranžovala a rozepsala do not, violu Drahomíra Tvrdíková a violončelo Lenka Jiranová. Takže to jsou tvoje čtyři, řekněme, kolegyně z tohoto spoluhráčky, ano. Které teda pravděpodobně najdeme i z jejich tedy solovým projektem, jestli to tak můžu nazvat, který už si ty zmiňoval, tak někde asi, kdybychom zadali smyčcové kvarteto s názvem, tedy jak to dneska zjím, Trutnoforte, tak asi najdeme i jejich další aktivity. Na YouTube by něco mělo určitě být, z těch jejich různých solových koncertů, jako s tou klasikou a s těma jejich předělávkama popu a roku. Jasně. Hitu.
Jak jsem řekl na začátku, ty se nebráníš tedy výletům, já jsem to nazval emigracím k nejrůznějším směrům. Mě teď ale zajímá, co na to říkají tvoji skalní fanoušci, protože trošku z toho mohou být zmateni. Ty jsi se nejdřív objevil jako písničkář, pak si stvrdnul jako rocker, teď se zase vracíš nejenom, že jako písničkář, ale dokonce velmi romantický s houslem a kolem sebe. Tak co na to fanoušci ti nejvěrnější? Já si myslím, že to... Jestli to nazvat fanouškama, tak asi nějaký jsou, to samozřejmě jsem rád. Nepochybně. Ale já myslím, že to berou tak nějak, že oni už, jestli mě sledujou další dobu, tak ani ortodoxní být nemůžou. Protože tady to jsou dvě vlastně kapely nebo hudební tělesa, které jedou zároveň s mojí muzikou, Pepa Labusa spolu, takový ten big beat, kde jsou bicí, pětistruná bezpráčcová basa, elektrická kytara, kterou je pravověrný hard rocker, který hrál už v 70. letech a do toho já s tou elektroakustickou kytarou a kolega s elektrickýma houslema, který tam taky zpívá, takže to je úplně něco jiného, ale vlastně tady ta deska, o který se bavíme a tenhle ten projekt, tak tam zhruba polovina písniček je totožná, kterou hraju i s touhle kapelou, i když samozřejmě v jiných úpravách. A druhá polovina jsou písničky, které s kapelou už nehrajem, nebo jsme ani nikdy nehráli, a který hraju třeba jenom sám, když hraju co by písničkář někde. Jasně. No dobře, já se ptám teď trošičku jinak. A co tomu říkají posluchači Rádia Beat? Ví to o tobě vůbec, jaký máš výlety, když tě poslouchají, ty čteš zprávy pro chlapce s vlasy do půl zad a s obrácenými kříži na krku a najednou se objevíš někde s housličkama. Tak co tomu říkají? No tak občas... Máš nějaký reakce vůbec? Jako no ty... občas se tam hraje nějaký ty nejbigbeatovější věci z toho spolu. To se tam občas pouští. Tak snad se to líbí, na to jsou nějaký pozitivní reakce. Ale myslím, že z tyhle desky by se tam to asi moc nechytlo. No. Takže nepředpokládáš, že by tvoji posluchači z tvého rádia chodili teda na tvoje koncerty v tomto složení. Ale myslím, že třeba jako někdo se najde, že jo? Protože když vemem třeba písničku, která se hraje běžně variace na renesanční téma od Ládi Mišíka, tak to k tomuhle nemá daleko. Přesně tak. To není žádný big beat. Tam nejsou bicí, tam jsou housle, hoboj. Je to pravda, kytara. Protože v podstatě, a to nemusíme chodit daleko, jednak jsme kolegové, jak už jsem řekl na začátku, protože Rádio Beat a Country Rádio je vlastně v podstatě jedna firma. A navíc lidé, jako je Michal Prokop, Ivan Hlas, Láďa Mišík, ti všichni mají co nabídnout nám všem. Takže přesně to, tak. Je to v pohodě. Pojďme si dát další písničku. Další písnička je ta, která u vás nedávno vyhrála folkovou bonanzu, posluchačskou hitparádu, a jmenuje se Měsíční most. Lesa tlačí na stemnělá stavení, měsíc tvoří z mraků pavučiny. Můry v květináčích světla probral ze snění, vplétá do zázraků naše stíny. Se zhmotňují představy vznešené, říkali jim bíli, když ještě měli jména, pro obrazy ve sluních, reliéfy v kamenech, pro stopité síly, co je ve snech uzamčená, a v mlhách tří zemí. A mosty dělí řeky na úseky, staré lávky, potoky, taky
pustil jsme se dálky, když začaly věky, snad to první sledoval ptáky. Měsíc navždy stejný, úplně jak ten starý most, nejstarší a věčný propojuje. Pod tačími hejny naše sny a minulost, vlene neskutečný procituje. Přichází, než začne den, představy vznešené, říkali jim bíli, když ještě měli jména. Pro vše, co nám zbylo, jen vytesáno v kamene. Kolébka té síly je ve snech uzamčená. A v mlhách přízemí. Didapti, didipta, taradki, jaradaduda. Taradadadada. A měsíc dělí věky na úseky, staré lávky, potoky, taky. Dozjistil jsme se dálky v toku řeky, snad to první sledoval ptáky. Tak další pohlazení z desky Pepi Lábuse, a sice z desky, která se jmenuje Uzamčená brána. Pepo, když tě teď vemu, bez ohledu na to, co jsme říkali, jo, ještě se vrátím k té bonance, gratuluju teda k tomu vítězství samozřejmě, a doufám, že tvoje muzika v country rádiu bude znít stále častěji. To překvapilo teda. Jasně, no a možná dokonce, pokud jsem tak něco zaslechl, tak se chystá i nemilosrdný Miloš Keller jako hudební znalec to zkritizovat. Už se stalo. Už se stalo, a co, jak si dopad? No, dobře. Dobře, jo. Tak to je dobrá zpráva. To mě taky potěšilo, je to příjemná recenze. No, protože překvapilo mě to taky trošku, protože jednak v Bonanze vyhrála zrovna naše písnička. Jasně. Miloš Keller to hezky, tak nějak dá se říct, vychválil a napsal to jako tak nějak příjemně. Příjemně. A to je co říct, protože Miloš je nekompromisní. Tím líp. Je to tak. Pepo, ještě než si pustíme další písničku, tak jenom krátce, ono se na to asi nedá úplně odpovědět nějak jednoznačně, ale co tě inspiruje k psaní písniček? Protože jak je vidět, tak ty tvé písničky snesou kabát lecjaký, takže co tě inspiruje? No já skoro vždycky, pokud to teda nejsou texty pro někoho jiného, třeba pro Luboše Pospíšila, kde on mi dodá hudbu s kytarou, naspívaný v úzovkách svahilsky. Jasně. V případě řekne i nějaký téma nebo představu, já to píšu do hudby. Nebo se Spolem máme několik písniček, kde hudbu napsal náš kytarista, co jsou ty nejbýtovější, tak tam mu do toho já to napíšu. Ale jinak, když píšu já písničky, tak v naprosté většině vždycky napíšu nejdřív text a pak ho teprve zhudebňuju a aranže děláme s kapelou, teda jo. Ale takže vychází to z těch textů a oni jsou to v naprosté většině přírodní lyrika a někdy nějaká milostná, takže nejvíc mě inspirujou věci v přírodě nebo nějaký dojmy někde, když někde něco vidím. Nemám žádný epický text, vždycky je to lirika. Žádný Dobře. Příběhy to nejsou. Dobře, tak to pojďme zase potvrdit nějakou další písní. Tak bychom mohli dát tu titulní, která se jmenuje Uzamčená brána. Já stromy kácel jak blázen, lobil tě mrazem. Život ti vrátil pokaždé zas můj dech v krubějích z pařezů.
pak si stékala na zem. Byla si skroceným vládcem sokolů, já jako stoletý ptáčík umíral slastí. Dobky a popel zhoukly se ze stolu, ve vzduchu prázdnou srdce se stávalo pastí. Jen odolat k útokům orů a mraků, navštívit hrad uzamčenou bránou. Jen odolat bludičkám i po soumraku, pak bude snad všechno překonáno. Pak bude snad všechno překonáno. Ať už jsi byla tisíckrát čímkoliv, trofeje z lovu by v představách plnily stěny. Od smůly lepkavé pírko sokolí pamětí dál poletuje i přes všechny změny. Jen odolat útoku orů a mraků, navštívit hrad uzamčenou bránou. Jen odolat bludičkám i po soumraku, jen odolat útoku orů a mraků, navštívit hrad zamčenou bránou. Jen odolat budičkám i po soumraku, pak bude snad všechno překonáno. Pak bude snad všechno překonáno. Pokud jste přišli trochu později, tak vám musím říci, že určitě si tenhle pořad poslechněte v repríze, protože stojí to za to. Mým dnešním hostem je Papa Lábus a představujeme jeho nové album, které nahrál se smyčcovým kvartetem Trutno Forte. Jmenuje se Uzamčená brána, stejně jako píseň, která právě teď dozněla. Pepo, nicméně, já když jsem to album poslouchal, tak jsem se dostal k písničce číslo 6 s názvem De Wald. To je zajímavá píseň v zajímavém jazyku, tak řekni nám k tomu něco. Se to ještě navíc čte Daywald. Je to německá lidovka, hodně stará, ale je navíc zpívaná, česky se to překládá jako dolnoněmčina. Oni tomu říkají Flodič a je to, co jsem se o tom dozvěděl, je to dialekt, který se používá v severním Německu. A co jsem se o tom dočetl, tak je tak starý, že vlastně z tohohle dialektu tak trochu vznikly skandinávský jazyky, že vlastně skoro 50% slovní zásoby švédštiny vychází z tohohle dialektu, takže tohle to
člověk, který umí němčinu, tak tomuhle textu neporozumí. Vlastně ani neporozumí. V bukletu jsou texty a tam je i tenhle, takže oni tam jsou různý zdvojený a s kroužkem. Aha. Já tu písničku znám od drážďanské kapely Malbrook, která hraje lidovky právě z tohohle regionu, takže jsem si to i naposlouchal, takže je tam znělý R, není tam takový to klasický německý H, takže tak, jak to zpívám, tak to opravdu je, není to, takže bych prostě... Jasně, měl nějakou vadu řeči. No, je to prostě, je tam R, není tam H, takže ta němčina zní i zpěvně. A je to taková krátká, moc pěkná písnička, hodně stará. Tak ty už si naznačil vlastně, že máš blízko k Sudetům, takže i k německému jazyku řekněme. Nicméně tohle to nějak musíš do sebe dostat, čili jak jsi to učil, nebo podle čeho? To přece musíš oposlouchat teda, nebo jak jsi se k tomu dostal? No já právě k ty němčině zase nějak jako vůbec tak nemám. Já německy neumím. A akorát, že jsem Trutnovák, že jo, což je tam moc Čechů nebydlelo. Až do konce druhé světové války tam vlastně staletí bylo převážně německé obyvatelstvo. Ale tuhle písničku, ona je celkem dlouhá, nebo tak má normální stopáž, ale v podstatě jsou dvě čtyřverší, které se opakují. Takže já jsem si to naposlouchal. A až potom, co jsem to uměl naspamět, tak jsem požádal kluka z Trutnovského archivu, kde samozřejmě archiváři musí umět německy i starou němčinu a mají slovníky a tak. Tak mě to vlastně přeložilo, až když už jsem to uměl naspamět. Já jsem ani nevěděl, o čem to je. O čem zpíváš vlastně v podstatě. Aha. A je to taková krátká milostná píseň. Tak, to je důležitý, takže předpokládám, že je z lesa. Teda, jo. A smutná. Smutná z lesa, zamilovaná. Ideální stav, pojďme si jí dát. Steigt gelobet, bald auch die Samen-Tier. In Haben ich berobe, darum kehr ich all mein Flieh. Die bald ich steigt gelobet, bald auch die Samen-Tier. In Haben ich berobe, darum kehr ich all mein Flieh. Deine Jungfrau fein, da kehr ich auch den Mann. Help mir mit Flieh zu bieten, eine Jungfrau vorgetan. Deine Jungfrau fein, da kehr ich auch den Mann. Help me mit Flieh zu bieten, eine Jungfrau vorgetan. Eine Jungfrau fein,
také regál doma. Help me mit Liebe bieten, ein Jungfrau Borge, dann eine Jungfrau fein, der Kerregau den Mann. Help me mit Liebe bieten, ein Jungfrau Borge, dann. Tak to byla vlastně jediná píseň z alba, které se jmenuje Uzamčená brána, která není vlastně dílem Pepi Lávuse, je to lidovka, on ji takhle vlastně jenom upravil, předělal a naspíval společně se smyčcovým kvartetem Trutno Forte, a tak vlastně hovoříme o tomhleto albu. Pepo, ptát se tě, jsme dva chlapi, takže ptát se tě, jak jsi ti spolupracovala se ženskými, je pitomost. To víme, jakože prostě. Nicméně, přeci jenom, mluvil jsi o těch aranžích, jak moc byla Martina přísná na to, aby byly aranže dodrženy, a vlastně se aranžovala tam i tvůj prostor, nebo jak to probíhalo, protože přesně jak jsi naznačil, pro nás jako drnkali asi je strašně těžký si představit, jak zaranžovat takovýhle těleso, jak to musí být složitý. No, pro mě to znamenalo vlastně de facto to, že to hraju úplně stejně, jako když to hraju s kapelou. Takže nebo když to hraju sám. Ona prostě zaranžovala ty to, kole, to kolem mě, to. Jako z těch CDček s tou kapelou, to, co je tam doaranžované, to, co my jsme udělali na zkouškách, aha, tak ona to udělala tak, že vlastně to rozepsala do not a udělala partitury pro to kvarteto, mm-hmm, takže já tam vlastně hraju to, co, a zpívám to, co hraju, když hraju sám nebo s kapelou, a oni to hrají tak, že to mají napsaný v notách. Jasně. Takže to je úplně jiná činnost než s tou kapelou. Že? Jasně, než jsi zvyklý, jasně. No, když přijdu, vemu kytaru, přijdu do zkušebny, zahraju jim to, pak jim to třeba naspívám s kytarou a pak se vybejsej aranže, tam jasně, každý z kapely má nějaký nápady, hele, a co třeba tohle, pak se vybejsej třeba nějaký mezihry dvouhlasí housí a elektrický kytary, jo, tam to je, a vymýšlí se. Tady prostě holky hrajou to, co mají napsaný v notách. Tak jak to Martina cítila, udělala. No, a je tam třeba veselý to jsem dával už párkrát dobru, že i rozdíl je v tom, že třeba jsme měli tu první zkoušku s kolegyněma a tady jedna řekne, pardon, omlouvám se, já jsem tam udělal chybu, můžeme od taktu číslo 34 za... Umím si představit, jak hledáš tak 34 mezi akordy. takže já, oni si naštěstí, i aby se orientovali oni a hlavně abych se orientoval i já, tak v těch partiturách mají napsaný texty. Jo, takže mě třeba řeknou tady od toho a řeknou slovo. Nebo... No, někdy je to složitý, ale hele, musím říct si, že vypadáš mezi nimi spokojeně, a to i na obalu té desky, tedy jak by také ne. Mimochodem, když jsme u toho obalu, je moc pěkný. Kdo to vymýšlel, to je hezký, fakt moc hezký. Je to trutnovský fotograf, takový výtvarný fotograf, umělecký fotograf, který se jmenuje Tomáš Havrda. Aha. A my jsme ho o to požádali a on to bral jako výzvu, nikdy nedělal buklet. Aha. A moc se mu to povedlo, je to krásný. Je to krásný, tak jak ta muzika, prostě takový jemňonký a ta příroda je z toho cítit a je to fakt moc hezký. Tomu, no. Jinak, když jsme u té muziky, která zní opravdu moc pěkně, tak na tom asi taky dělalo spousta lidí, to znamená, jak jste to nahrávali a komu třeba i poděkovat za spolupráci na tom albu, protože to určitě stojí za to. Nahrávali jsme to, ty základy jsme nahráli u nás v Trutnově, a to tak, že jsme si tam pronajeli koncertní síň, kde taky jsme měli vůbec premiéru celého toho programu loni v létě, a to je bývalý odsvěcený kostel, předělaný už za bolševika na vlastně koncertní síň, takže se tam hraje vážná hudba, i jazz třeba, nebo takový různý přednášky tam jsou a tak. Takže to má prostor, ale ne takový ten kostelní, kde se to jako tříská. Takže tam náš kamarád s krásným jménem, taky muzikant, který u nás ve Spolu párkrát zaskakoval na basu, za našeho basáka, jmenuje se Karel Čapek, tak ten tam přinesl aparaturu profesionální, takovou studiovou, a tam se to nahrálo postupně, nejdřív kytara, potom kvarteto najednou a potom zpěv. To se natočilo,
A potom to celý smíchal a zmástroval kouzelník, který se jmenuje Adam Pakosta, tady v Praze to smíchal. A vydali jsme to u jednoho známého vydavatelství, pro který on taky hodně míchá a je zvyklý míchat ty akustické věci, hodně třeba právě Vlastu Třešňáka a podobně. Takže ten na tom uložil velký kus práce a díky němu to zní zvukově tak, jak to zní. Pojďme si dát další, vlastně předposlední písničku dnešního večera, co navrhuješ? Je to písnička, která se jmenuje Čtyři jediná. Country Radio. Tě spíš tak jako poprvé, archetyp bílé přirovnání k cti. Zamrzláčíš, chlad plouvá do krve, přichází chvíle, která rozboří zdi probuzená. Urácíš koryty, do sebe vnikáš ze všech stran a cest, každý tě zná. Sdílí tvé pocity, z tebe vše vzniká, právě začíná kvést kůže tvá z hlíny, životem potí se chmíří a chvění, vše, co může být, světla a stíny, kaslice naví se, znovu se měníš, nikdy nenajdeš klid. Změněné vysouší pálí, zahání též chlap. Postava z par, obličej z plamene, troví se skály. Víno začíná znát podobu tvou, vítr se proměnil, hladíš své rány. Z uplynulých dnů listy se rvou, s tvou silou změnit cíl jízlivé brány. Zvou tě do říše snů, vodou si znovu sněhem, pak ve chvíli vzduch si i plamen, lína nevinná, změješ se slovům, dychtící po cíli, čas mě říkáme, dámo Čtyř jediná. V této hodině posloucháme krásnou muziku, kterou má na svědomí Pepa Lábus, můj dnešní host, se smyčcovým kvartetem Trutnoforte. Ta CDčko se jmenuje Uzamčená brána a Pepo, mě zajímá jedna věc, jak bude to vypadat se křtem, kde tě uvidíme, kde budou koncerty a kde si CDčko můžeme pořídit.
Křest bude v neděli 12. února od 20.30 v Malostranské besedě v Praze. Ano. Jako kmotra host tam bude Luboš Pospíšil, kdo jiný, který tam taky zahraje, zatím se domluvili na třech písničkách. Ano. A z toho dvě písničky s mými texty si s ním zahrajou premiérově taky holky z kvarteta. Hezky. Takže Luboš bude na pódiu s kvartetem, což se taky nevidí, takže by to mohlo být fakt pěkný, doporučuji. CDčko je v distribuci a dá se objednat i na webu vydavatele. Odkaz najdete na mém facebookovém profilu Josef Lábus. Tam, když to projedete, tak jsou odkazy, kde je to možné koupit přes internet. Jasně. Takže všechno. Takže Křest alba společně s hostem Lubošem Pospíšilem 12. února v Malostranské besedě. Přesně tak. Je to tak. Tam se dovíte více. Konec konců tam se bude dát určitě i to CDčko pořídit. Samozřejmě. Děkujeme, Pepo, moc za hezkou muziku. Děkujeme, že jsi přišel a asi si dáme poslední písničku, co navrhuješ. Já děkuji za pozvání a poslední písnička by mohla být Vzpomínka na Andersena. Děkujeme moc. To byl Pepa Lábus. Ahoj. Ahoj. Kdy vznáší se měsíc páře a listy z kalendáře ubývají. Vrací se Gerda a Kaj, pár sobů opouští stáj, kde si v ráji. Dospělá mořská paní v zálivu za Kodaní brodí se pěnou. Pastevci větrných stát budou zas na duby hrát, když vlny se ženou. Vždyť vysoké zdi kamene skrývají tajemné zahrady, pod sněhem kopce zas poklady objevené, když Adam s Evou přichází. Přichází. Když zajistří vzduch tam ve větvích, zazvoní havraní smích ruinami hradu. Pod zemní řekou prudí se čas, potká se s ním každý z nás ve vodopádu. Sevření v šablonách hvězd kráčíme po jedné z cest, kterou nám značí. Na cestu svítí nám třpitivý sníh, závěje na pahorcích a stopy ptačí. Vždyť vysoké zdi kamene skrývají tajemné zahrady, pod sněhem kopce zas poklady objevené, když Adam s Evou přichází, když Adam s Evou přichází, přichází, přichází. Přichází.